Zdravím lidi, vítám vás v Forexinu mého nového videa na hru Shakes and Fidget. A dnes tady máme splachování z s2.svgame.sk. Ano, je to slovenský server, jak už jste si mohli všimnout, je tady hostinec, arena, strážce a zbraně, magie, stajňa, hrybíky, postava, pošta, spolok, Sienslavy, žaláre a možnosti. Jinak okrem toho, já už mluvím slovensky, jinak hrybíky zní jako český hřebíky, takže tohle se mi líbí, proto mám rád slovenčinu a proto jsem si to dal zpátky do slovenčtiny. OK, takže my už nebudeme zdržovat, jdeme tedy splachovat, tak jdeme hnedka do věcka. Teďka si jenom vybrat jakým itemem. Kamenný amulet pána Premudrého, rozsoklaná prilba úžasných nadpřirozených schopností. Psí štítok pana Premudrého, náčelnické topánky hazardného hráča, anebo pancír bojovníka pana Premudrého. Premudrého už nechceme, takže si vybereme tyhle krásné topánky, protože slovo topánky se mi velice líbí. Hodíme to tam a jdeme splachovat, takže já se nedívám. Tak, nedívám se, doufám, že to bude epic na 300. Co to je? Co to je? Mysteriózní rukavice, naštěstí, Ježíš Kriste, nikdy jsem tohle neviděl, ty mysteriózní rukavice. Na těch starých legendách musí být něco pravdy. Ano, ale tohle jsem nikdy neviděl takový podobný epic, takže proto se mi líbí, ale je nám bohužel úplně k ničemu. Koukneme se, nebo ne, nekoukneme se, vůbec nás to nezajímá, prostě pál topánky, zklamali jste mě. Já se s vámi loučím, ahoj, dovi, nebo jak to máte na Slovensku, čus!